Partnerem Deskofobie je internetový obchod s deskovými a karetními hrami deskoland.cz a také obchod pro všechny milovníky fantasy, LARPu a deskových her fantasyobchod.cz. Jsem moc daleko? Ale já totiž nevidím, jestli se neutíkám na konec zámku. Ne, neutíkáš. Aj, kdyby. Aj. Vážení přátelé, vítejte opět u nás v Deskofobii. Mým hostem je znovu a pořád a stále Jeník. Ahoj. Vítám tě tady zpátky, pořád máme na prd osvícení, ale doufám, že to spolu zvládneme tady v té jeskyni. No, osvícení vůbec nejde. Že jo, tak jo, nám stejně sluší i tohle. I tma nám sluší. Tma zejména, Jeníku. V dnešní době už no, i tma. Viděl jsi někdy fotky, když jsme začínali před 5 lety? Takže jo, měl jsem vlasy ještě. Každopádně, co je dnešním tématem? Dneska je vlastně, jak začít s válečnými hrami. Já tě to zdaleka nechci zasahovat, já ti chci nechat v klidu prostor, povídej. Ne. Tak jak jsi postupoval při výběru těch her? No úplně jednoduše, jak jsem se otočil svýho regálu a říkám, jo, tahle hra, ta je tak jednoduchá, to by mohla být, tahle. A vlastně pak jsem si říkal, jestli jsem už moc takhle neujel, že jo. No je otázkou, jestli jako takhle, ono jsou samozřejmě asi jako dva přístupy. Ono asi jako můžeš začít nějakou hrou, která v podstatě není jako wargame, ale naučí tě nějaký tyhle ty principy. Tak už jenom takový nějaký small world ti asi dá nějaký krásný příklad. Jako fakt super příklad, protože to je přesně, to je válečná hra. Ať tam ten elf vypadá sebeteplejc, tak prostě to je válečná hra. A že vypadá teda. Ale je to úplně úžasný v tom, že pokud tě takováhle hra baví, tak tě asi baví konflikt, vyvolávání konfliktů. A tím, že začneš hrát Small World a chceš jako víc a víc ho hrát, tak podle mě začínáš jít k tomu dlánu. Mm-hmm. Pak třeba není ani těžký přesedlat třeba na Memoir 44. Ten už má aspoň válečné téma. To má už válečné téma, no. Jako, že opravdu seš druhý světový válce, on samozřejmě jsou i rozšíření. Mně třeba přijde úplně, jako já jsem objevil tu hru nedávno, takže ještě tu ve mně furt je takový jako hodně čerstvý, ale mně přijde, že naprosto výborně by mohlo fungovat třeba Sails of Glory, což je lodičky napoleonské války, jo? A tam ty to můžeš hrát na začátku úplně stejně jako X-Wing, což znamená fakt jako řachanda, jenom si plánuješ a teď jo, ono mi to pluje někam do hajzlu, no? Jo, a máš to jenom takhle, ale pak najednou si říkáš, tak já si přidám pravidla pro vítr a já si přidám pravidla pro posádku a já budu plánovat akce a budu je plánovat okolo dopředu a teď normálně zvyšuješ ten stupeň a najednou v určitý moment se zastavíš a říkáš si, já hraju wargame. A. To je regulární wargame, to je tak brutální simulace se vším všude, že to je wargame. Tam se ti stane, že ti to udělá díru prostě do lodi a ta loď se ti začne potápět a do toho tam máš ještě požár a hasíš to a nevíš co dřív. A výbuch skladů. No. A prostě to je fakt potom jako regulární wargame, ale ze začátku to je jenom jako jednoduchá s lodičkou na plánu. Ale tak když Kupodivu vezmáš... to i vypadá hezky. Jo, ale když si vezmeš ty X-Wingy, tak to prostě, když máš to balení základní, tak opravdu máš tři lodičky tam a to nikdo jako nečekáš, že něco jako velký složitýho, a pak když jako schadáš ty armády, máš tam různé možnosti,
tak už potom se jedná opravdu válečnou hru a lidi to prostě baví a když chtějí jako postoupit dál, tak jdou sem. No a to je ale to, kam ty lidi asi stejně chtějí dospět, že jo? Nikdo se asi nespokojí s něčem takovýmhle, protože oni chtějí ty žetonky a ale chtějí prostě, aby to bylo takhle baražlivý. Hele, já jsem třeba je to, že jo, furt říkají, to kurňa, to co ten jeník na tom vidí? Tak jeník, kdy o tom mluví. Tam jde spíš o to, že já nevím, jestli jsi zažil ten ještě ten hype kolem Here I Stand. Aha. Kdy vlastně na zatrolkách Sido a lidi kolem něho a všechno jsme vlastně začali psát hrozně o Here I Stand. Popisovali jsme, jak jsme vlastně mocensky válčili, jak to bylo prostě peckovní. A strhla se kolem to extrémní vlna, to jsme ještě, jako myslím, že už to ani nikdy jsem nezažil. Když to kupovali všichni, jako to, prostě to bylo jak na běžícím pásu. A najednou vlastně potom, třeba po roce, se to začalo hrozně objevovat jako v bazaru, jako, že se to vlastně začalo vracet. Takže vím, a to si pamatuju, že vlastně můj kamarád jsem mu říkal, hele, jak to lidi kupují, že z toho mám právě strach, že nevědějí, do čeho jdou. A kam mu říkal, hele, neboj, pak zase toho budeme mít my, až to bude v bazarech. Takže to byla naše investice. A jak řekl, tak se stalo. Tak se stalo. Takže byste to vlastně udělali jenom, abyste si mohli nakoupit spoustu Here I Stand za levné peníze. Hele, bohužel ne, protože já ta Here I Stand nemám. No nicméně tam asi začínat teda nebudem. Tam začínat nebudem. Jako asi není dobrý doporučení pro diváky. Ale opravdu ten Smallboard, Memoir, dokonce Twilight Imperium, to jsou váleční hry, které prostě opravdu jejich hlavním nositelem je konflikt. A tím, když začnete, tak vlastně zjistíte, jestli vás to baví. Jestli vlastně baví to natrhnout řičku někomu. Dobře, ale není tam to téma. Není tam to téma. Není tam ta válka. Není v tom. Já to chci takhle, a chci tu simulaci válečnou. Řekni mě, kde mám začít. Já chci žetonky. Já chci žetonky. Důležité jako opravdu rozlišovat, jestli to je válečná hra nebo historicky válečná hra. Ono, já vím, že to je další kategorie, jo, ale ona to je tak strašně specifický, že si tu kategorie zaslouží, jo? Protože jdeš opravdu do historie, tam už máš ty svoje žetonky, máš ty hexíky, máš ty historie kolem sebe. A pokud opravdu chceš něčím začít a říct si, hele, tohle by mě prostě zajímalo, tak první, co je, vyberte si téma. Jo, co tě zajímá? Chceš historii, nebo jako myslím, ne historii, to jasně chceš, ale jestli chceš třeba středověk, chceš, já nevím, třeba něco blízkého, třeba druhá světová válka, dokonce můžeš jít i do sci-fi, to, co tě prostě zajímá, tak začni kolem toho kroužit. Jo. A opravdu jako vždycky tam něco najdeš? Vždycky je to nějak jako lokálnější konflikt? Já jako fakt myslím si, že snad není hra, která by, jako by nepopisovala nějaký konflikt. Mm-hmm. Jako myslím historický. Jasně. Jo, máme tady vylonění Normandy, druhá světová válka, tady máš to mám Japonsko. To sobě v jednom. Jo, to máš tady prostě studenou válku, infidel, křižácký výpravy. Prostě opravdu ty obrovský témata a nejen ty velký, jsou i prostě neznámý války, který prostě, teď nevím, jak, jestli jsi někdy, nebo jestli jsi sledoval GMTčky stránky jejich, tak teďka tam bude Gandhi. Asi konflikt. A ten válčil kde? Ten, ano. Jenom tak se zeptám. Tak. Hele, tam je to vlastně o tom, Liška, Liša má jedna. On to nezdá, ale to vlastně bude zase v jednom systému a znamená ten prostě konflikt, který tam byl, tak je popsaný zase a můžeš se zahrát. No. Jak se hraje za Gandhiho, jakože neděláš nic? Necháš se mlátit. Ty rozdají karty a hraješ. Jo, počkej, já za Gandhiho. Tak dej mi dvě rány, děkuju. Tak jenom, dobře, to je. Proto jako tématem, že vlastně ten rozsah je obrovský. Dobře. Mezi podporovatele deskofobie patří i vydavatelství Fox in the Box, které vydává mimo jiné i historickou hru Pax Renaissance. Dávaj mi nějaký tipy. Dám ti nějaký tip. Něco konkrétního. Já jsem vybíral úplně ze začátku hry, které mají malinkatý pravidla. Znamená to nějakých třeba 10-12 stránek, nic velkého, a tam jsem šáhl hlavně po Normandy 44. Normandy 44. Kterou jsme s klukama hráli několikrát a je to opravdu jako strašná pecka od Simoniče. Mm-hmm. Je to vlastně, on má to svoji sérii 44, respektive kolem toho se točí. A to vlastně popisuje vylodění Normandy. Co popisuje název. Počkej,
Nech mi... Že by to bylo v roce 1944? Hele, ty jsi proto zrozený úplně. Krásně, jak je to hezky jako ložený. Takže Normandy 44 je o vylodění v Normandii v roce 1944, pochopil jsem. Ta hra byla, 6. 6. Dobře. Ta hra byla chvíli nedostupná, dá se teďka pořídit, myslíš? I kdyby nedala, tak teďka jsou další, a to je France 40 a teď bude ještě jedna hra. Teď si vrchle nevybavím, ale vlastně připravuje. Takže ty pravidla vycházejí úplně jakoby ze stejné skupiny. Takže znamená, že když umíš tohleto, tak si můžeš potom zahrát jakoukoliv z těch rodin. Mm-hmm. A je to jednoduchý. Tam je hodně výhoda, že takováhle hra tě naučí ty nejzákladnější principy. Jako, což jsou? Co je třeba terén, jako tabulka na terén, abys věděl, který terén ti pomůže, který naopak. Vždycky strašně hodně lidí se diví, že třeba když jsi v lese a někdo na tebe střílí, tak máš ještě horší postih, než kdyby byl na mítině. Což je logický, že? Protože tam třísky lítají. A naučí tě to ovládat pohyb těch jednotek, rozlišovat, jestli to je pěchota, jestli to je motorizovaná pěchota a tyhle ty detaily, protože každá jakoby má své specifika. A ty největší základy se právě naučíš tady. A nebo v Infidelu, když máš radši tu jakoby středověkou část. Mm-hmm. To mě vždycky fascinoval, Infidel. Je výborný. Protože mám neuvěřitelně odpornou mapu. Ale nemá. Ono na ní nic není. To není pravda. Tady máš jako samozřejmě větší plochu. Ono bylo to tak, že v té době nebyli zvyklí bojovat jako ve Vietnamu. No? Prostě ten terén byl vždycky plochý, protože se prostě ty dvě armády střetly a tak tomu všemu odpovídalo. Jo? Proto vlastně na té mapě nemáš skoro nic, kromě třeba města za zády, nebo třeba tady máš jakoby kemp těch vojáků. Takže musíš tam běhat, probouzet je, protože ty křižáci je přepadly. Jo, to jsou prostě detaily, který prostě tu hru dělají. To pak běháš a probouzíš. No jasně, tam protože za začátku se probudila jenom ta plev a ty rytíři si vychrápujou a zatímco křižáci se tam jako houfujou a ty samozřejmě rychle běháš a snažíš se rychle probudit velitele, aby rychle šli do útoku. No. Takže ten křižák může vyhrát i na tom, že jsi prostě nebyl dostatečně připravený. Házíš se na to aspoň kostkou? Třeba. No to právě házíš kostkou, no. Pak tam je další mapa, to je Antioch, kdy vlastně Turci přišli před tohleto město, křižáci rychle vyběhli z města, ale v malém počtu a ty naháníš v tom městě ještě další velitele, aby rychle vylezli ven. A když to nestihneš, tak to prohrál, no. Mě připomíná, promiň, že tě jako odtrhu od těhle těch, mě to připomíná moje krásné řádění ve hře Wing Leader, kdy ta hra má asi 50 stran a rozhodně se nedá doporučit jako začátečnická wargame, protože ta hra je fakt složitá, jako opravdu jako to není žádný čajíček. Já jsem nejdřív přečet pravidla, a pak jsem je přečet znova, pak oni vydali opravený, tak jsem je přečet po třetí a pak jsem si to konečně jako zahrál, takže jsem měl za sebou desítky hodin studií těch pravidel, do toho jsem si četl i nějaký jako historický, jak ty letadla fakt fungovaly a takhle bych fakt měl jako nasátý jako ty podklady a pak jsem normálně letěl přes tu blankitní modrou mapu. Letěl jsem asi hodinu a to nehraješ, protože to, ten pilot má nějaký jako cíl a ty jenom to šoupeš. To není, žádný nerozhoduješ, jenom to šoupeš. Tak jsem normálně hodinu šoupal ten žetonek po té modré mapě. Došoupal jsem ho k tomu bombardérovi a teď jsem říkal, teď ho vemu stečí a teď jsem takhle se nezdolů a nejenom jsem hodil kostkou a ten pilot celek otočil to a letěl domů zase. Zase jsem hodinu šoupal zpátky, jak jsem říkal, ty vole, to bylo jako... Hele, ale teďka uznaj, to byla simulace. Příběh, který vyprávíš už teďka, jako, že no, prostě, no. To se vyplatilo. Ale já jsem to tam viděl, jako to veme to kamikaze, ty vole, ben, jejich víc, ben, jeden domů, kluci. Mají zbraně. Tak to mě jako pobavilo dost. Jo, takže tyhle to jsou dva jako nejlepší zástupci, navíc teďka v této sérii vychází i další, jakoby, odvětví, nebo... Aha. Blood and Roses, jasně. Teďka myslím, že ještě dostupný, tohle už dostupný není. Ale dá se prostě opravdu do těch her krásně proniknout díky těm dvou kouskům. Mm-hmm. Když už třeba bych si troufl na něco malinkato většího, dokázal bys to poručit třeba něco, co se ještě jako dá přežvíkat, když jako s tím začínám, ale už je to takový nějak jako třeba výživnější, mocnější. Hele, určitě se vždycky dá i dál, jo. Tam je hrozně důležitý, jestli se ti líbí už taktická úroveň, operační, strategická,
Jo, protože najednou, když jdeš víc do toho tématu, nebo respektive do hloubky těch pravidel a všeho, do té náročnosti, tak samozřejmě ty věcičky, které tě na tom baví, se rozrůstají. Jo? Pokud máš rád třeba zásobování, tak prostě... Třeba svačina. Svačina. Jako... No to vždycky kdo nemá rád. Tak vlastně najednou zjistí, že v té další úrovni už to není jenom o tom, že spočítáš 5 hexů od rohu, ale že tam musíš mít třeba velitele, který to umí rozhodit, a najednou zjistí, že už to je maličko komplikovanější, že to přidává třeba půl stránky pravidel. A teď je to otázka na tebe, jestli to je přesně to, co ty jsi chtěl, a to je furt ještě málo, a říkám si, a ještě jednou hloubš, jako ještě se podíváme. A jestli mluvil o té úrovni, jakože strategická úroveň, taktická, podobně operační, to je v podstatě tím, jak velkým množstvím jednotek hýbu, jako co ten žetonek představuje? Za prvé a za druhý i velikost mapy. Jo, když vezmu taktickou, tak opravdu máš malý oddíl, třeba jeden žetonek může být třeba 5-6 vojáků, 10. A většinou tam ani neřešíš nějaký zásobování, protože se to počítá tak, že ta bitva je na 30 minut reálného času v té bitvě. A to všichni mají prostě na balíno granáty, že jo, zásobníky a vazy, morfium. A vlastně tam to neřešíš, ale máš zase větší důraz na ten konflikt. Mm-hmm. Když vlastně vezmeš strategickou, když to vezmeme jako úplně z druhé strany, tak máš celou třeba mapu Evropy a už tam jezdí divize a jezdí tam armády a zásobování, řešíš už třeba zase úplně jinak, jo? Že máš tam jeden bod a spočítáš to. A můžeš říct nějaký zástupce třeba těch kategorií, jenom tak, ale ze středověku, tak můžu dát Heroic Stand, což vlastně je strategická hra, hodně i diplomatická, ale strategická. A pokud půjdeme do hloubky, nebo spíš do taktické úrovni, tak klasický ASL. Já myslím, že už to mají lidi omletý kolem sebe. Skloňujou ASL dopředu i dozadu, ale to je přece jenom ale jako šílená výzva, ne ASL? Je to šílená. Jako to už říkám jako ten největší záběr. Pokud chce někdo něco lehčího, chce si spíš jako pro zábavu, protože to zábava je každý v tom úrovni, ale chce se jako víc, nechce se tak namáhat možná, tak třeba Conflict of Heroes, který jsou jednodušší. Ty jsou určitě jednodušší, mají pěkně škálovaný ty pravidla, ano. Že to jako postupně se nabírá. Přesně, ta první mapa je jenom třeba o 4 jednotkách a máš tam kulomet těžký a jinak pěchotu, takže přečteš 2 stránky pravidel a jedeš. Takže to se dá taky brát jako vstup. Samozřejmě tam už ta finance, nebo ty finance jsou už jako jiný. Takže jestli tohle zrovna chcete zkusit jako pro vstup, tak to je jenom rozmyslet, ano. Jestli to je opravdu to ono. Mm-hmm. Jo, ale tam, jak jsem bavil se nejen o historických věcech, tak můžeme třeba i do vesmíru, kde teďka vlastně od GMTčka vyšly Space Empires. Ne teďka, ale jako už další dobu. Ale to je strašně populární, je to klasický boj a je to jenom o tom, že děláš jako ekonomii, děláš výzkum a mlátíš se. Ale to je taky jako docela těžká hra, že? Není. Za mě není. Ne, za mě opravdu není, ale to je dobře, že mě jako oponuješ. Mně přijde, že je docela těžká, no. Pro mě ne, no. I když teda pravda, že jednou jsem ji vytáhl do jedné herní party a ty byly teda jako, řekli mi teda, že to je dlouhý. Kolik hodin to bylo, prosím tě? No, hodinu jsem vysvětloval pravidlo. Ale jako osobně si myslím, že to opravdu není. Jako, je to pro začátečníky. Z mýho pohledu teda, samozřejmě. Ale zase je to prostě sci-fi, mě to baví, teď ví dokonce bude vycházet rozšíření další, vlastně druhý. A to se extrémně těším teda. Co třeba, jenom se ještě zeptám, co třeba takový ty hry, které vycházejí v nějakých časopisech, který vydává třeba MMP a podobně, a tam většinou třeba je nějaká hra vevnitř. Ano. A je to takový, jakože většinou... si myslím, nebo většinou to je, že to nemá pravidla na 60 stran, bo to se do toho časopisu nevejde. Hele, výborný příklad, protože oni mají C3, to je vlastně od GMTčka, potom mají MPček je Special Ops. Já to obory jako beru, ono se to fakt vyplatí, protože v každý týře, jak říkáš, máš hru a je opravdu jednodušší. Oni vycházejí z toho, že mají prostě už tu hru třeba dávno vyzkoušenou, ale není to taky ten hra třeba na vlastní krabici, taky šoknou tomu časáku. To se mi třeba teďka líbilo u posledního od MMPčka, tak vydali Storm Over Normandy. Velmi jednoduchý, je to vlastně zase vylodění Normandy, je taky oblíbený téma, jedno z vlastně nejvíc. Jo, to nejde všude. A je to opravdu hrozně jednoduchý, házíš kostkou, pohybuješ vojáčkama, fakt tak jednoduchý. Za mě jako dobrý, no. Jako jo, to jsem rád.
to máme takhle. Doporučil bys třeba nějakým hráčům, kteří chtějí začít s wargamama, chtějí se do tohohle ponořit, ale jsou si třeba ještě jako nejistý. A tam je takový ten, třeba já osobně, můj problém s wargame je v tom, že třeba já jsem schopen si přečíst pravidla jako poměrně jako těžké hry, ale už potom třeba kolikrát právě na jako tu sílu to vysvětlovat tomu druhému, že u těch klasických her to není tak strašný, ale u těch wargame jako je to pak jako kolikrát hodně strašný to jako to vysvětlovat. A je ideální, když ten druhý člověk je taky schopen si to jako přečíst. A dejme tomu, že toho člověka třeba úplně nemáš, není řešením teda zkusit hrát wargamy solitérně, protože spousta, zejména v těch wargamech ty solitérní hry jsou jako docela jako běžný, tak není to třeba cesta? Hele, pokud je to bude bavit, nebo vás, tak ano, rozhodně. Jo. Já jsem to zkoušel, já mám doma asi dvě solitérky. Jedna je Steeples, což je vlastně, že jsi v roli Dönitze, což byl admirál za druhé světové války na německé straně. A máš vlastně celou mapu Pacifiku a takhle. Je modrá? Ne, máš tam i Británii, máš tam Evropu. A vlastně řešíš prostě fakt logistiku ponorek, boje s ponorkama. Jo, je to... Hele, moc jsem se na to těšil, ale zjistil jsem, že já asi nejsem hráč na solitárka, že vlastně jsem si říkal, mně furt chybí ten jako by partner, takový ten člověk, s kterým si o tom můžu povídat, můžu probírat ty situace, tu historickou stránku. Takže teďka mě se rodí plán v hlavě, že bych to s kamarádem hrál, jako že budeme oba dva, že budeme mít na starosti každý své ponorky. Já třeba za sebe musím říct, že docela jako solitérní věci mám rád. Já třeba jako úplně strašně miluju takový ty hry ze série něco Leader. Jo, jakože Apache Leader a Phantom Leader a tyhle ty mě strašně baví. Ale do toho třeba mám z takových těch jako klasičtějších, tak mám hrozně rád věci, třeba D-Day at Omaha Beach a tyhle ty, to jsou jako hodně luxusní záležitosti. To jsem chtěl zmínit, že to jsem vlastně taky vyzkoušel, je to teda peklo, to teda musím říct, že dobít pláž, moc se mi to nevedlo, jakož jenom mi teda pochcípalo. No, když potřebuješ granáty, jde granáty za někde jinde, tak to je potom těžký. Ale to je výborná volba, ona dokonce, ta hra získala několik ocenění, má vysoký hodnot. A jejich víc, myslím, že jsou tak tři. Je Tarava a myslím, že Paleju, ale to berte z rezervu, teďka nepamatuji. Myslím, že jsou tři. Jsou tři. Vím, že Tarava, to mě hodně lákala, protože ta byla, myslím si, že i v tom, v Pacifiku od HBO. To jsem to koukal, že bys to koupil. Jo, takže dá se s tím normálně začít, pokud vám to vyhovuje, nebo tak rozhodně dobrá věc. Prostě cokoliv, co tě prostě baví, je dobrý v tomhle tomu. Ještě se tě zeptám na jednu takovou věc. Vzniknul teďka nový podcast, který se dá stáhnout už přímo od Apple iTunes a dá se i poslouchat normálně online, jmenuje se Dohráno, který se věnuje právě wargamám. A já jsem teďka nedávno poslouchal právě ten první díl, který se věnuje sérii Coin. A teď mi k tomu něco řekni. Je třeba série Coin vhodná pro lidi, kteří tak jako s tím jako oscilujou, případně který díl? Ano, ne? Hele, něco málo krásný Coinu. Příklad, jo. Protože Coin je něco, co prostě miluju. To je tak nádherný. Ty témata, kolumbijská válka, Vietnam a tohleto, takže jsem říkal, super, právě ten Gandhi tam v tom systému bude. Na Gandhiho se těším. To už zase, jestli z tohohle dílu si něco odnesu, tak je to, že se musím podívat, jak funguje ve Wargame Gandhi. A hele, je to krásný příklad o tom, že vlastně, když se ti líbí nějaká série, tak není úplně dobrý do všeho z toho. Protože já jsem vlastně vytáhl na hraní Fire in the Lake, což je zpracování Vietnamu, a nedali jsme to. Opravdu pravidlově, to jak je to komplexní, fakt jsme se zapotili a nebyli jsme schopní. My jsme to jako pravidlově byli schopní rozhrát, ale furt jsme jako necítili, co kdo má dělat. Opravdu to bylo velmi komplexní. Takže tý se vyhnout, jako kdybyste se... Možná zkusit tu s Asterixem a Obelixem, která to byla... Falling Sky. To je dobrá. To je fakt na... I když myslím si, že ještě lepší je třeba Cuba Libre. To je podle mě ještě lehčí. Jo, ale ten Falling Sky je pěkný, teď dokonce budu mít i rozšíření. Miluji rozšíření. Ale jako opravdu vždycky... Hele, ideální je, pokud přemýšlíte nad nějakýma válečnýma hrama, tak
oslovit kohokoliv, prostě kdo s tím má nějaké zkušenosti, ať už třeba na fóru, klidně na naše stránky facebookový nebo tak. A normálně napsat, hele, nad tímhle tím přemýšlím, tohle, my se mu pokusíme samozřejmě poradit, anebo můžeme rovnou dohodnout nějaký hraní. Protože to je to nejlepší, že ten člověk opravdu si zadarmo může vyzkoušet hru a nemusí se vůbec bát, že by to pak jako neprodal. Že neprodává se to potom zpětně jako moc úplně nejlíp na bazarech, jo? Že vlastně nikdo neví vlastně o co jde, že jo? Když tady ukážu Japonsko, tak a řeknu, že to chci, za to chci 2000, tak si poklad. Ale graficky to je úžasný, co zase jako musíš uznat. je to nádherný, jo, ale jako opravdu neváhejte, prostě normálně napište, ať už třeba v reakci na to dohráno, tak já myslím, že Ježura a kluci kolem něho rádi pomůžou, rádi si s kýmkoliv zahrajou, ale zase nechci mluvit z Ježuru. Hele, super. Já jsem spokojený. Já jsem moc rád, že jsme si mohli takhle popovídat o wargamech, že jsme se něco malinka to z tebe dozvěděli a že jsi nám popovídal o docela jako velký spoustě her, docela jsme, myslím, toho prolítli docela dost. Jo, určitě, jak říkám, no, s Malwarem to začíná a SLkem to končí. To je SLko, to je výzva, člověče. To je výzva. Pravidla mám, ale je to výzva. To chce, to opravdu chce mít jako jenom jednu hru a hrát jenom SLko. Tak to jo, tak to možná v nějakém mém alternativním vesmíru. Životě nebo vesmíru. Mějte se každopádně fajn, tohle bylo naše velké téma, náš malý speciál s malým velkým jeníkem, válečné hry a my se uvidíme zase za 14 dní, kdy si prolítneme nějaké novinky, nové hry a budeme mít nějaké menší téma a to ještě uvidíme, o čem si vlastně budeme povídat. Zatím se mějte fajn. Mějte se hezky. Ahoj.